Dobrý večer, tak já, když se tak dívám, tak já z vás většinu vlastně neznám, takže si říkám, že vy mě vlastně tím pádem taky neznáte a že by bylo na místě, abych se trošku představila. Já jsem sestra dítěte Ježíše, my jsme taková malá kongregace, jsme tady jenom tři v České republice sestry a spadáme pod anglicko-irskou provincii. A vlastně právě díky našim sestrám, já jsem se v rámci noviciátu dostala před 2 rokama do Anglie, respektive do Walesu na 30-denní exercicie ignaciánské. A měla jsem možnost absolvovat tam taky kurz spirituality. A opravdu to byl pro mě takový zlomový čas, že mě přišlo, že jsem se tam dozvěděla věci, které mi přišly hrozně praktické pro ten můj duchovní život. A hodně jsem přemýšlela, jak to potom přenést sem a jak tady to, co já jsem tam mohla načerpat, jak se o to rozdělit i s ostatními, třeba s vámi, proto vlastně ta přednáška, proto i ty kurzy, které já potom ještě zmíním. To téma dnešní přednášky, já jsem ho nazvala Hledat život. Podtitul je takový šroubovaný trošku teorie a praxe modlitby examen, samé cizí slova, ale já to vysvětlím. A možná nejdříve řeknu, o čem ta přednáška trošku bude. Já v úvodu bych zkusila vysvětlit, co vlastně to slovo examen znamená, proč tam neříkám třeba zpytování svědomí, což by mohl být takový český ekvivalent. Další body, které bych se chtěla dotknout, které právě s tou modlitbou nebo s naší modlitbou celkově souvisí, tak jsou naše představy o Bohu, jak nás to může ovlivňovat. Jak se tady tu modlitbu potom v praxi můžeme modlit, těch 5 základních kroků, jak nás ta modlitba může vést v našem životě a co nám taky může úplně tak prakticky pomoci. Potom tady zmíněná tarotu, já ještě vysvětlím. Úplně praktická věc. Slyšíte mě všichni, když takhle mluvím? Jo, tak já zkusím křičet. A já vím, jak se znám, tak já vím, že začnu mluvit trošku tišeji po chvíli. Tak když tak na mě nějak jako koukněte, zamávejte, já zase zesílím, jo? Dobře. Tak. Co je to examen? Možná bych na tu otázku odpověděla jedním způsobem, že to je nejdůležitější modlitba jezuitů. A svatý Ignác, jejich zakladatel, tak ten právě říkal, když už byste neměli čas v tom dní na vůbec nic jiného, žádnou jinou modlitbu, tak tady tohle si podržte. A proč je tady ta modlitba tak nosná, k tomu se dostaneme. Já jenom zkusím vysvětlit, co vlastně znamená ten divný pojem. Ono to totiž do češtiny není úplně přeložené. My vlastně se teďka pokoušíme překládat některé knížky a diskutovali jsme o tom, jaký název tam nechat. Jak jsem zmínila, dalo by se použít to zpytování svědomí, ale ono to tak trošičku zužuje ten pohled. Takže jsme si nakonec říkali, že to slovo examen je vlastně ještě takové jakoby nezatížené těmi našimi představami, a že možná bychom i v té české literatuře zkusili používat tady toto. Z čeho to pramení? Vlastně ve španělštině je to examen, to je nějaký testovat, vyšetřovat. Možná nám pomůže latina, to examináre, zvažovat, přemýšlet, nebo v tom literárním významu opravdu vážit. A to už se dostává blíž, že já jakýmsi způsobem vážím, zvažuji to, co jsem potkala v tom mém dnešním dni. Hledám, co to vlastně pro mě znamená. A tady ta otázka vědomí nebo svědomí. Já když řeknu to zpytování svědomí, nevím jak vám. Já mám pocit, že to má takový lehce negativní podtext. V takovém tom smyslu, co jsem já hříšník dneska zase udělala špatně, kde jsem selhala. A možná právě proto je dobré to rozšířit a nezůstat jenom u toho svědomí. Já když to teda překládám do češtiny, tak někdy to S dávám do závorky, aby tam zůstalo třeba jenom to vědomí, protože ta modlitba by měla být opravdu o tom širším pohledu, o tom, že se dívám na všechno, co se stalo. Ať už je to dobré nebo zlé, já to v té chvíli nehodnotím a jenom se dívám. Může to být, jak když
se takhle kouknu do nějaké té krajiny a teďka vlastně vidím ty údolí, vidím tam to světlo a stín a v té chvíli to přijímám všechno a všechno tam má nějaký význam, všechno tam patří. My jsme tam podobným způsobem, já se omlouvám, že tady budu občas operovat s tou angličtinou, je to opravdu díky tomu, že zatím spousta věcí, nebo vlastně prakticky téměř nic ještě není přeložené, takže my i hledáme, jakým způsobem to používat v češtině. To review of the day si myslím, že nějakým způsobem docela vysvětluje, o co by se tady mohlo jednat. Review, jakoby zpětně se podívat. Jak kdybychom si ten den pustili třeba z nějaké pásky a teďka se tak pomaličku podívali, co tam vlastně všechno proběhlo. A když říkám, proč vědomí a nejenom svědomí, proč nezůstat jenom u těch hříchů, tak první takový praktický důvod je, že já si myslím, že nám to dlouho nevydrží, protože koho by bavilo si každý večer zkazit náladu tím, co vlastně jsem zase jako špatného udělala. A co je horší, že taková ta zaměřenost jenom na to moje špatné, malé, tak mě může zastřít pohled na ty velké, dobré věci, které bych mám v ní udělal. A já o tom ještě budu mluvit, ale nakonec, pokud já se budu motat jenom kolem těch hříchů a kolem toho, co nefunguje, tak buď to z toho propadu nějaké panice, nebudu se mít ráda, nebude se mě chtít ani to examen dělat. A možná ty hříchy ani neuvidím. Protože to jsou takové ty naše obranné mechanismy, radši si to ani nepřipustím, aby to se mnou nějak příliš nehýbalo. Takový milník v tom mém povídání, který jsem zmiňovala, to jsem nazvala Boží vůle. Já nevím, kde se tady s tím pojmem potkáváte vy, ale mě je vždycky tak trošku smutno, když prostě jdu po těch zbytovech a vidím to tam na těch pomnících. A já neříkám teďka, že je to špatně, že to nemůže být taková nějaká ta naše odevzdanost tomu, co se stalo, ale říkám si, proč je to jenom na těch náhrobcích? Viděli jste tam někdy někdo na nějakém svatebním oznámení nebo nějaké pozvánce ke křtu nebo vůbec v čemkoliv, co je spojené s životem? Já mám pocit, že to je, jako bychom to tak měli nastavené, že ta Boží vůle je teda to těžké a tvrdé, co my nějak musíme přijmout. A odevzdaně teda nejlépe. A jaké by to bylo, kdybychom si řekli, že ta Boží vůle opravdu může být ten život v nás? Vždyť nakonec to je to, co se táhne celým písmem. To je taková ta červená nit, láska a potom život. Bůh říká, já jsem přišel, aby měli život, měli ho v hojnosti. Tady ten druhý citát, vlastně začátek toho Ježíšova kázání v Nazaretě, v tom jeho rodném městě, takové to jeho poselství, s čím on vlastně přichází. Abych přinesl pod jim radostnou zvěst, abych vyhlásil zajacům propuštění, slepým navrácení zraku, propustil zdeptané. A to všechno je o životě. To je pozvání k životu. A myslím si, že je velmi důležitý východiskem pro to, abychom vůbec dokázali nějak se vnitřně otevřít Boží vůli a chtěli ji znát a ptali se na ní, tak je, abychom vnitřně věřili, že ta Boží vůle je dobrá pro nás. Že opravdu Boží vůle je ten život v nás. Život v plnosti. Jak říká tady svatý Irenej z Lyonu, slávou Boží je živý člověk. A to není teďka myšleno jenom nějaké ty biochemické fyziologické pochody v našem těle, ale opravdu ten život, který z nás má tryskat. A taky z toho vlastně plyne, pokud já hledám, kde v tom mém dni byl život, takový ten opravdový život z těch chvíle, které mne narovnaly, tak zároveň hledám, kde byla ta Boží vůle. Jak se dá v praxi ta modlitba, examen modlit, nebo jak se ji modlil svatý Ignác? On měl vlastně 5 takových základních kroků. Ten první je vděčnost. Potom prosba o to, aby mě Bůh vedl tím mým dnem, tím vzpomínáním, aby mi ukázal to, co tam bylo důležité, co bych měla vidět. Reflexe, buď to znovu podívání se na ten den.
prosba o odpuštění, pokud tam bylo něco, co nebylo v pořádku, a na základě toho, o co potom prosím, s čím vlastně vykračuji dál. Já to rozeberu, ty kroky. Jenom teďka předešlo, že jsem drze přehodila ty první dva. Já vysvětlím, proč jsem to udělala. Ono to má obojí význam. Ale já bych začala v téhle chvíli tou prosbou o světlo, protože ono to trošku i říká o tom, co to examen je. Možná taky, co to není. Já nevím, kdo jste četli Foglara, takové ty modré životy, jo. Mám tu tabulku, každý den prostě si uklidím ponožky, tak si tam vybavím modré políčko a když to bude celé modré, tak už jsem na tom dobře. Tak tady tohle není examen. Třeba tady Benjamin Franklin, taková významná osobnost 18. století, tak měl i takovou tabulku celou, že měl 13 takových základních cností. Vždycky na konci dne se díval, kde v té cnosti teda jako selhal, a když selhal, tak si tam udělal puntík. A vlastně takhle po těch 13. vždycky na tu jednu cnost soustředil celý týden a potom to protočil, po těch 13 týdnech vlastně začal znovu. Zjistil, že mu to pomáhá, že mu to pomáhá být lepším člověkem. A toto je dobrý, ale taky to není examen. A není to examen z toho důvodu, že to je o tom, co dělám já. Já teďka žiju ten svůj dobrý modrý život, já se snažím, je z toho nějaký výsledek. Já věřím, že Bůh žehná každé naší snaze o růst. A že i když je to tímto způsobem, že je to v něčem modlitba možná. Ale to, co chci říct, je tady ten třetí bod, že hlavní je v tom to, co dělá Bůh. A že tím pádem je to opravdu především rozhovor lásky. Ne výčet mých selhání, toho, co jsem v tom dni udělala špatně, ale alespoň pro mě osobně je to chvíle, na kterou já se v tom dni hrozně těším, vždycky na konci, když si sednu a vlastně si s Bohem povídám o tom všem, co jsem prožila. A je to jedna z takových nejlepších chvil v tom dni. A tady tahle dimenze si myslím, že by tam chyběla, když bych se soustředila jenom na tom, udělala, neudělala, že tam vlastně chybí právě ta dimenze toho vztahu, toho rozhovoru. O tom to je, že ten den procházím s někým, komu na mě záleží víc než komukoliv jinému, komu můžu věřit a kdo mi vlastně taky pomáhá vidět to, co tam bylo důležité. To znamená, já tam prosím opravdu o to světlo, o tu milost, abych viděla to podstatné v tom dni. My všichni víme, že jsme přehlceni, zahlceni informacemi, věcmi, které se nám stanou v tom dni, myšlenkami, které nám běží hlavou, různými rozhovory, setkáními. Nakonec, kolik těch věcí útočí na náš mozek, jenom když se projedeme tramvají. Já jsem jednou napočítala 150 reklam jenom během 5 minut jízdy. Tak opravdu to, co k nám přichází, toho je nekonečně mnoho. A kdyby to stálo jenom na té mojí schopnosti, já teďka si naplánuju, co bych měla vidět a dělat, tak jakože určitě nějak porostu, ale to je ta milost tady v tom, že Bůh řekne, jo, dobrý, ale tohle je důležité, na tohle se soustřeď. Že věřím, že to není jenom na co já jsem si přišla, ale že mi Bůh pomáhá to vidět. Takže opravdu ten první krok to uvádí do toho kontextu, je to kontext modlitby, je to kontext přijímání toho daru, té milosti. Druhý krok je vděčnost. Jak říká Ignác, děkovat Bohu našemu Pánu za přijatá dobrodí. Proč on to vlastně takhle má? On to má dokonce jako první krok, tu vděčnost. Já hnedka řeknu, proč to je. Protože to je jeho životní zkušenost. On opravdu od začátku takhle zažíval Boha. Jako toho, který je nekonečně milující a který nám dává, neustále nás zahrnuje svými dary. Jak někde říká, že nás spíše unaví přijímat ty boží dary, než jeho unaví nám je dávat. A ještě jeden citát z jednoho dopisu, že
Ze všech špatností a hříchů je nevděčnost jednou z nejopovržení hodnějších věcí. Je to znamená právě to selhání ve schopnosti vidět ty dobré věci, milosti a dary. A že to je původ všech špatností a hříchů. Tak možná, že kdyby se nás někdo zeptal, co je pro nás nejhorší věc, takže bychom asi neřekli ta nevděčnost. Ale u něho to opravdu reflektuje ta jeho životní zkušenost, že on byl vlastně voják, do určitého období žil takovým jako hodně světským životem, byla pro něj důležitá ta kariéra, ty hrdinské skutky a to, jak se jednou vezme tu princeznu a já nevím co. A pak vlastně, když byl postřelený v té bitvě a rok se léčil, tak prošel hlubokou konverzí a začal právě zažívat Boha jako toho, který ho zahrnuje těmi dary. A to se postupně čím dál víc stupňovalo, takže to je opravdu ta jeho zkušenost. A taky naše zkušenost, když Boha necháme, aby nám ty dary dával a když se zastavíme, abychom si jich všimli. Nevím, jak vy, mně se občas stává, že si nevšimnu ani těch lidských darů. Takovém tom smyslu, že někdo se třeba snaží, někdo se na mě usměje, nebo někdo pro mě něco udělá, já v té chvíli hrozně tak jako nějak spěchám, něco se děje a třeba to ani nedocením, nezastavím se. A když se pak zpětně dívám na ten den a říkám si, je, škoda, tady ještě zapotřebí říct děkuji. A možná, že kdybych to děkuji neřekla, že sama sebe o něco připravím, že ten vztah třeba může zase úplně jinak růst ještě. Znovu to stejné, co jsem už zmiňovala, že hlavní je to, co dělá Bůh v té chvíli. A já se na to dívám a nechávám ze sebe vytrysknout nějakou odpověď. V praxi já si můžu ten den projít, že si podívám zpátky, jak to bylo od začátku, v jaké náladě jsem se probudila, jaké to bylo potom dopoledne, co se dělo, s kým jsem se bavila. Rozčílilo mě tam něco, nebo naopak potěšilo, jaké to bylo poledne, odpoledne. A můžu se právě dívat konkrétně, co jsou tam ty dobré věci, za které chci říct děkuji. Můžou to být úplně obyčejné věci, že mě tady kolegyně koupila prostě svačinu, kterou já jsem zapomněla třeba doma, nebo že se na mě někdo usmál, nebo že jsem si přečetla úryvek v nějaké knížce a teď mě to tak nějak jako pohladilo po duši. Nebo že mě stará paní pustila sednout, nebo já nevím. Já jsem starou paní pustila sednout třeba. A můžou to být i ty hlubší věci, že jsem byla na mši a nějakým způsobem se mě tam dotklo třeba to Boží slovo a ještě to ve mně nějak rezonuje. Tak jakoby znovu se vracím tady k tomu, všechno to tak jako sbírám na hromádku a říkám za to děkuji. A i kdybych odmyslela celý ten koncept té modlitby a tady toho duchovna v tom, tak jenom z psychohygienického hlediska je to jedna z nejlepších věcí, které můžeme udělat před spaním. Vrátit se k tomu dobrému, co tam bylo v tom dni. Protože nakonec i ten náš mozek to vlastně tak jako zpracovává, to nevědomí, podvědomí v noci. A to, s čím já usínám, s tím já se taky budím. Pokud já usínám s tím pozitivním, s tou vděčností, tak je mnohem větší šance, že se v tom postoji, taky probudím druhý den. A že se to může stávat mým životním postojem. Co je tam důležité, zaměřit se na konkrétní období, řeknu si třeba tady tento uplynulý den, a konkrétní věci. Jo, určitě je dobré chválit Boha obecně, ale to je trošku jiná věc. V této chvíli já opravdu hledám úplně ty konkrétní věci, které se staly. Takže ne úplně, Pane Bože, děkuji ti za všechno dobré, co bylo. To je dobré říct, ale nepomůže mi to v této chvíli. Tak já jsem se vlastně při tomto povídání, nebo i tak celkově, když uvažuji o té modlitbě, inspirovala dvěma takovými knížkami. Bohužel ani jedna z nich není ještě v češtině, ale pracujeme na tom. A ta jedna z nich má právě podtitul Sleeping, nebo tam se jmenuje Sleeping with Bread, znamená spát jako s chlebem, a podtitul Držet se dává život. A oni ti autoři vlastně tam začínají tím, že zmiňují takový příběh, co se stalo po druhé světové válce, když oni zachránili prostě spoustu různých těch dětí,
kteří zůstali jako sirotci, byli třeba na ulici o hladu. A oni teda se o ně postarali, dali jim všechno a ty děcka nemohly v noci spát, protože v nich tak pořád strašila ta představa, jaké to bude, když se ráno třeba se zase probudím a nebudu mít kam jít a nebudu mít co jíst. A pak někoho napadlo, že každému tomu dítěti dali pecen chleba a najednou ty děcka usnuli. Protože to bylo prostě něco takového jako konkrétního, jo, dneska jsem jedl a zítra zase budu něco mít. A o tom to je i pro nás, jo, usnout tady s takovým tím, nesmí Bůh něco dál, a já věřím, že i zítra se o mne postará. Takže držet to, co mi dává ten život. Ještě možná otázka, jak by vypadal ten náš život, ten náš den, kdybychom opravdu jej zakončili tou vděčností. A moje osobní zkušenost je, že to opravdu ten život neskutečně proměňuje a dává velikou oporu. Tak, třetí krok, to je ta reflexe dne, zpětné ohlédnutí, co ty Ignác říká, dívám se třeba hodinu po hodině, nevím, jak moc jsme si my schopni si vzpomenout, ale alespoň takové ty základní body, které tam byly. A na co se tam dívám? Toho se nelekejte, to je EKG. Ale přišlo, že to je taková zajímavá paralela, že vlastně i to EKG, ten srdeční rytmus, má právě nějaké takové ty výchylky nahoru, dolů. A dokud tam ty výchylky jsou, tak to znamená, že já jsem naživu. A pokud by to bylo rovné, tak jsem mrtva. A myslím si, že v tom duchovním životě to platí podobně. Pokud já to ve chvíli to budu mít takhle, tak jsem teda buď to mrtvá, nebo vůbec nereflektuji, to je vlastně to tež. A takže já se tam dívám v té chvíli, co byly takové ty body, kdy jsem se cítila hodně nahoře. A kdy naopak to bylo hodně tak dole, kdy to bylo něco náročného, těžkého. Tady v té jezuitské terminologii ty body mají svoje jména. A říká se jim útěcha a neútěcha. Tou útěchou, když si ještě nebudete číst definici, jenom si prostě představte tady to světlo a prostor a takové to bezpečí, pokoj. Jo, jsou to ty chvíle, kdy já se cítím dobře, kdy vnímám Boží blízkost, kdy vnímám, že ten život má smysl, kdy cítím tu energii, ten život v sobě, kdy mám chuť být tady pro druhé, kdy věřím, že mne Bůh miluje, že se o mne stará, je to takový opravdu mír ve mně. Takže vlastně to, co tady Ignác říká, je to všechno, co pozbuzuje tu moji víru, naději a lásku. Jo? To znamená, že nějak rostu k Bohu. Vnitřní radost. Já mám chuť se modlit, chci se mít na mši, chci se mít číst nějaká duchovní literatura. Tady zase trošičku válčíme s angličtinou. On vlastně ten Ignác totiž rozlišuje tu útěchu, která je duchovní, v tom smyslu, že opravdu se to dotýká toho mého života s Bohem. A neduchovní, já jsem tomu říkala třeba přirozená možná. A to znamená, je mi dobře, protože jsem teďka viděla maminku, jak drží dítě a byl to hrozně hezký pohled a mě to tak jako zahřálo u srdce. A i tohle jsou dobré věci, které je hezké vidět, ale ono se může stát, že i z té přirozené roviny to sklouzne někam ještě výš. Že se prostě dívám na tu mamku s tím dítětem a říkám si, je a vlastně, když Bůh říká, že mě takhle drží, že se takhle o mě stará, že jemu na mě takhle záleží, tohle to může znamenat? A může se ve mně něco začít úplně ještě tak jako jinak chvět a růst. A to už je ta duchovní útěcha. To znamená, já si myslím, že nejde úplně říct, tady je čára, v podstatě to přirozené, v podstatě to lidské, tady je to duchovní. Že to je jakési kontinuum. Že možná to všichni víme, že i ve chvíli, kdy já jsem v pohodě, kde je mi dobře, byla jsem si třeba zaběhat nebo se projít, tak najednou se mi i líp modlí. Jo? A je to tak nějak jako přirozené a platí to i úplně naopak. To znamená, ve chvíli, kdy já jsem nevyspaná, nenajezená, frustrovaná s něčím, s někým se pohádám, tak
může být to logický důsledek, že se Bůh zdá daleko, že se mi třeba do té modlitby nechce a není to nic jako extra nadpřirozeného, prostě mi to tady z té lidské roviny do toho sklouzává. To znamená, je dobré dívat se i na tu lidskou rovinu, počívat i o tu lidskou. Jo? Vůbec to není nic špatného. A z toho můžou souviset ty otázky, které mi můžou pomoci v tom zorientovat. Protože říct si, kde byla moje útěcha, tak já nevím. Možná pokud nejsme zběhli v nějakém rozlišování, tak na to za chvíli zapomeneme, protože nebudeme vědět, co si pod tím představit. Takže taková jednoduchá otázka, za co jsem dnes nejvíc vděčný, vděčná. A jo, kdy jsem se cítila nejvíc plná života. Kdy jsem vnímala, že jsem blízko sobě, druhým, Bohu, světu. Co je můj ten světlý bod toho dnešního dne. Co by byl ten okamžik, kdybych si můj den mohla, kdybych si z toho dne mohla jedinou chvíli prožít znova, která by to byla. Jo, třeba opravdu tady tyhle otázky nám můžou pomoct to tak jako konkrétně zaměřit. Bez toho strachu, že teďka jako asi nehledám to správné. Říkáme, je to v kontextu modlitby, tak důvěřujeme, že se nás Bůh vede a že nám to ukáže, že i ta naše citlivost v tom poroste. Takže klidně zůstat u toho, kde bylo nejvíc života. A to, co nám tady tenhle botel může dát, je, že u toho nezůstanu, ale ptám se, dobře, bylo to tady a tady. Pokud já to examen dělám každý den, tak já můžu zjistit, že mě to třeba i někam vede. K tomu já se dostanu. Jo, ale jenom se tak zeptat, směřuje to někam třeba tady ta útěcha? Pokud je mě opakovaně dobře, nevím, při nějaké činnosti, znamená to, že nebo při nějaké činnosti vnímám víc tu boží blízkost, znamená to, že teda se té činnosti třeba mám víc věnovat, že tam najdu víc toho života. A ono to tak v praxi opravdu je. Opak útěchy, neútěcha. To znamená ten pocit, že je to všechno tmavé, je tam ve mně zmatek, prostě místo do kostela mě to táhne k ledničce a k televizi. A mám pocit, že to tak se ve mně všechno nějak přese a říká mi to všechno, že už to nebude lepší a že mě Bůh nemiluje. A ve chvíli mě najdou na počítači ovladače, tak to znám, tak to je prostě jasný důkaz, že už jako patřím do pekla, nebo já nevím. Jo, tak prostě najednou vnímáme všechno takové to potvrzení toho negativního. A klasicky je přitom ten smutek a pocit odtrženosti od Boha, ale i od sebe, od druhých. To, co je tam opravdu charakteristicky je ten neklid, smutek a možná i pocit, že to bude trvat a že už to jako nepřejde. Ono se vyplatí se na konci dne znovu podívat, tak jak jsem vlastně říkala ty otázky, které nám můžou pomoct identifikovat tu útěchu, tak když bych se ptala, kde byla ta neútěcha, tak se budu ptát obráceně. To znamená, za co jsem nejméně vděčná, kdy jsem se třeba cítila právě takhle v té izolaci daleko od druhých. Kdy mi bylo nejvíc smutno? Co byl takový ten můj propad? No, a teďka už na to není prostor, a to je třeba zase záležitost jiných povídání, ale s těmito stavy se dá něco dělat. Ignác to má docela pěkně zpracované. A já se můžu ptát, pokud si tady tohle uvědomím, tak si řeknu, dobře, tady tohle vlastně tady kolem poledne byl takový nějaký propad, bylo mi opravdu špatně, bylo to jakési beznadějné a teďka, co já jsem s tím udělala? Řekla jsem si, je to pravda, už to tak bude a zbytek odpoledne plynul tady v tom duchu. A nebo jsem si řekla, je, co se to děje, tady nějaká neutěcha, to já nechci, Pane Bože, pomoct mi tady s tím. Jo, to znamená, nechala jsem se tím vláčet, někam odnést, strhnout, anebo jsem s tím bojovala. Dokážu vystupovat, odkud to mohlo pramenit? Co se stalo, že mi ta nálada najednou takhle klesla kam si dolů? Řekl někdo něco, co se dotklo něčeho ve mně? Čeho se to dotklo? Co mi to říká o mně, o mém životě? O nějakých mých citlivých bodech, na kterých můžu pracovat? To znamená, tak jinými slovy, ty neutěchy vůbec nejsou špatné, oni nám taky lece zřeknou. Jo? My můžeme vytěžit opravdu ze všeho s boží pomocí.
tady ten třetí krok opravdu praktikujeme denně. Ono to obrovsky zvyšuje to naši citlivost vůči tomu, co se v našem životě děje. Já jsem se třeba tu modlitbu opravdu začala tak cíleně modlit asi před těmi 2 roky. A nebo řekla bych, že ještě tak jako hlouběji, třeba poslední půl rok, kdy opravdu ležím v té literatuře a snažím se to převádět do té mé životní praxe. A taky můžu vidět i, co to se mnou dělá. Že mám najednou pocit, že se dokážu daleko lépe zorientovat v tom, co se děje už v té chvíli. Že třeba se mnou někdo mluví a najednou vnímám, že ta moje nálada takhle jako poklesne. A třeba v té chvíli není čas na to, abych se zastavila a reflektovala, co se teda děje, ale můžu si říct, dobrý, vrátím se k tomu večer. A můžu si to, a někdy jsem to v té chvíli i uvědomím, že to už je takové, jako, že se to ve mně tak jako rychle zpracuje. Stejně tak jsem najednou schopna si rychle uvědomovat i ty pozitivní věci, že si řeknu, je, k tomu se ještě musím večer vrátit, tady bylo taky něco dobrého, tohle nechci ztratit. Když bych to měla říct úplně prakticky, já si třeba tady to examen píšu vždycky na konci dne, píšu si takové ty chvíle, které byly opravdu ty nejjasnější body a co byly tady ty největší propady. A já o tom ještě chci mluvit i potom, ale můžu to říct i teď, ono nás to opravdu vede v tom životě. Takže v praxi já jsem třeba byla na exercicích v létě, zase v tom jsem Bajnos, takže mě to neuvěřitelně nabilo, přijela jsem prostě plná života. A teďka jsem si říkala, no jo, ale jak já ten život mám udržet v sobě, když se vrátím do té pozorka reality toho všedního dne. A najednou se na mě začnou valit ty úkoly, všechno to, co bych měla, a i ty nepříjemné věci, co s tím. A večer, když jsem se dívala na ten první den po příletu, tak najednou jsem si všimla, no tak co bylo takové jako nejlepší? Podivu chvíle, kdy jsem namísto toho, abych použila autobus, šla kousek domů pěšky. A byl to čas na modlitbu a na to, abych si nějak jako dohnala sama sebe. Co bylo naopak největším tím propadem, byl to ten pocit stresu, že už nestíhám, že už před chvílí jsem měla být někde jinde a že už se to znovu valí. A tak jsem si říkala, tak dobře, když byla vlastně dneska tady ta útěcha, ta chůze s Bohem, proč já bych ji tam nezařadila druhý den znovu? Tak jsem ji tam zařadila znovu a vlastně jsem mě znovu zopakoval ten stejný vzorec. Zase mi bylo takhle dobře, když jsem věnovala čas té chůzi namísto toho, abych jela tramvají. Zase jsem vnímala, že to, co mě opravdu teďka jako nejvíc vadí, jsou tady ty stresy. Tak jsem si říkala, tak budu chodit zase víc. A najednou jsem zjistila, že ten stres se tím eliminuje, že tak nějak jako by se dostávám víc do kontaktu sama se sebou, že to je nějaký další čas na modlitbu, který by mě vůbec nenapadl, že vlastně ani nestrácím tolik toho času, protože než by ta tramvaj přijela a kde si, co si. Takže je to naprosto jako reálné. A že mě to vlastně takhle krůček po krůčku dovedlo k něčemu, co je teď pro mě důležité a životodárné. Přitom úplně obyčejné. Ale tady tímhle způsobem nás ta modlitba může vést. To, co nám to taky může říct právě v té chvíli, kdy já si uvědomím, že se něco takhle ve mně děje, je to nepříjemné, tak už nečekám na ten večer, ale pokud já mám chvíli, tak se prostě jdu modlit a řeknu, Bože, tady tohle se děje, pomož mi s tím nějak. A je to opravdu neuvěřitelný zážitek pro mě, že to je, kdybyste zlomili nějaký ten osten nebo něco, že to hodně často se mi stalo, že po tom, co jsem si toto uvědomila, že se něco děje a prosila o tu pomoc, takže ta pomoc přišla v té chvíli. A já bych jinak v tom stavu byla třeba ten zbytek dne, nebo nevím jak dlouho. A takže opravdu to, že se zvyšuje ta naše citlivost, tak je schopná se říct o tu pomoc Bohu. Tak. Ještě jenom tady k těm otázkám. My si to můžeme taky modifikovat tak, jak vnímáme ty naše potřeby. Já můžu mít ten důraz i na něčem jiném, že třeba když jsem tady zmiňovala ten stres, tak co mi dnes pomohlo se sklidnit třeba nejvíc? Co mě dneska nejvíc stresovalo? Jo? Nebo já nevím, kdy jsem byla dneska nejvíc sama sebou? Kdy jsem byla nejmín sama sebou? Jo? Prostě všechno to, co je pro nás, co si můžeme říct, tady tohle je pro mě důležitá oblast, tak já si tam můžu postavit tady ty dvě otázky.
co mi v tom pomohlo, co mě od toho vzdalovalo. Já se dostávám k tím čtvrtému kroku a to je prosba o odpuštění. Tady, nevím, jestli to poznáte, to je macocha. Možná to je důvod, proč opravdu mnoha lidem to exámen nefungovalo nebo nefunguje, nebo se ho ani jakoby nechtějí modlit, nedělá jim to dobře, že tam třeba chybí ty předchozí kroky. A já začnu tím, že se teda dívám na to, co jsem udělala špatně. A pokud se dívám upřímně, tak se vyděsím, protože zjistím, že jsem na tom hrozně bídně. Možná, jak jsem říkala, to ani neuvidím, protože je toho tolik, že ten mozek řekne, ne, nic tam jako nebylo. Opravdu jenom, když se nejdříve zakotvím v té boží lásce, v tom, že Bohu na mě záleží, že mě Bůh přijímá tak, jak jsem, aniž bych cokoliv udělala, a jako ta odpověď na tu jeho lásku, to může být to zábradlí, kterého já se chytím a pak se možná můžu podívat dolů. Pak tam možná můžu něco vidět, třeba i postupně. Proto jsou tam důležité ty předchozí kroky, proto je tam důležitý ten začátek, to pozitivní. Možná ty naše neutěchy, na které se díváme, oni můžou být spojené i s našimi hříchy. Říká to něco o těch našich slabých stránkách třeba. Takže může z toho vyplynout taková nějaká lítost. Já vlastně tady jsem tu lásku nějak zranila. Tady je něco, za co chci říct, promiň. A stejně tak jako u té vděčnosti je zase důležité, aby to bylo konkrétní. Tak jak říká občas páni faráři, že tam přijde někdo ke zpovědi a řekne, tak se vyznávám ze všeho, čím jsem zřešila proti Bohu a proti lidem. On řekne, no tak co jako konkrétně, no mě nic konkrétního nenapadá, tak opravdu zase se díváme na ty konkrétní věci. Vůbec tady nejde o to za každou cenu něco vyhrabat, nejsem jako Čeně Kirsák, že bych si prostě sbírala hříchy a prostě abych tam teda měla tomu Bohu co přednést. Když jsem o tom mluvila teďka v létě na jedné obnově, tak se mě pak jeden účastník ptala, za co si ty jako řekla to promiň dneska? Mě jako nenapadá, co si tam mám vybavit. Tak jsem v té chvíli říkala, to je osobní. Ale ano, to nemusí být jenom to, co jsem komu udělala nebo neudělala. Může to být právě o tom neudělala. Že jsem třeba selhala v té věčnosti, že třeba pro mě někdo něco udělal a já jsem to vzala tak nějak samozřejmě. Nebo si najednou uvědomím, že vlastně tady ten člověk třeba potřeboval pomoc, já jsem jí příliš spěchala, nezastavila se. A co mě přijde na tomhle kroku hrozně dobré, je, že ono je to kolikrát příležitost ty věci ještě napravit. Že třeba se dá ještě poslat SMS-ka, nebo někomu zavolat, nebo prostě přijít a něco říct. A i na tomhle kroku se ty věci kolikrát takhle jako ještě dají zlomit. A jsou to věci, které bych se vlastně jinak ani neuvědomila, ne i to, že se u toho zastavím. Ještě jedna věc k tomu předchozímu, že možná jste zažili, když jste někomu třeba ublížili, pak jste přišli požádat o odpuštění a ten člověk vám opravdu odpustil, anebo vy jste takhle někomu odpustili, že to opravdu upevňuje ten vztah. A i to je to, co dělá ten krok, že když já takhle přicházím k Bohu a říkám ze srdce to promiň, cítím, že on mě takhle s tím přijímá, tak je to opravdu prostředek k růstu toho vztahu. A nakonec, když se podíváme na evangelia, kde je tam nejvíc, kde se nejvíc mluví o radosti, tak ku podivu, nebo možná ne ku podivu, jsou to zrovna ta podobenství o ztracené ovci a ztracené minci, prostě těch ztracených, těch, kteří nějak jako se zaběhli, něco udělali špatně. A o tom Bohu, který jásá, že se s nimi zhledává znovu, s námi zhledává znovu. Takže to opravdu není negativní krok, ale je to
takové radostné setkání, znovu obnovení, prohloubení toho vztahu. Tak o co prosím, to znamená ve světle toho všeho, co jsem třeba potkala ten den, co jsem tam uviděla, nebo taky ve světle toho, co mě čeká druhý den, co vnímám jako důležité, co je ta cesta, která leží přede mnou. Jsem tam dala jenom ilustrační obrázek jako cesta. Když jsem takhle projela tady tohle jednou, tak jsem se velmi prakticky modlila, abych to projela i zpátky. A ono to může odpovídat i něčemu v tom našem životě, že třeba vím, že mě tam zítra čeká nějaký náročný úkol, třeba náročná schůzka s někým, s člověkem, se kterým si moc nerozumím, tak v té chvíli už to můžu přinést za té modlitby, můžu o to prosit. Můžu si zase, když se uvědomím skrze ty své útěchy, neútěchy, něco důležitého, tak můžu prosit, abych to mohla rozvíjet dál v tom dní, aby to mohlo růst. Takže zase se to krok za krokem takhle jako rozbaluje. To znamená, s čím chci vykračovat dále, co potřebuji pro ten zítřejší den. To znamená, když bych to měla shrnout těch pět kroků, já prosím o to světlo a sílu, aby mi Bůh opravdu ukázal, kde byl v tom mém dni, v tom všem mnohém, co se stalo. Já vidím a zakouším tu Boží lásku. Vidím, že mi Bůh dal spoustu dobrých věcí dnešní den. Zpětně se dívám, jak jsem na tu lásku odpovídala. A pokud tam byla nějaké selhání v té odpovědi, tak můžu znovu prožít to odpuštění, které je takové to smíření, uzdravení. A říkám si, jak ve světle tady toho všeho můžu růst dál, kam mě Bůh zve. Otázka, musí to být přesně takhle, odpověď nemusí. Může se stát, že neprojdeme všech těch pět kroků, to vůbec nevadí. Myslím si, že to, co je podstatné, aby to bylo v tom vědomí Boží přítomnosti. A jestli já to udělám tak, že si řeknu, Bože, pomoz mi vidět, co v mém dni bylo teďka nejvíc životodárné, kde jsi ty byl. Pomoz mi vidět, co mi nejvíc bral život, možná to může stačit. Pokud si budeme chtít procházet těch pět kroků, tak třeba někdy zjistíme, že se zastavíme hnedka u toho začátku, u té vděčnosti. Že najednou nám začnou přicházet na mysl všechny ty dobré věci, které se staly a teďka vůbec není nutné někam spěchat a říkat si je, tak už bych se měla jako posunout nějakým tím selháním nebo tak. Možná je to to, co já v té chvíli potřebuju, zůstat s tou vděčností, s tím dobrým, co bylo. Vůbec není nutné se posouvat v té chvíli. Třeba můžu zůstat s tím prvním bodem. Může se stát, že ty body budou různě důležité v různých obdobích. Že může být pro mě důležitý víc některý z nich. Třeba se mně bude zdát, že to exámen nějak drhne. Že se mě do té modlitby vlastně ani nechce. A tak můžu víc prosit právě o to světlo, aby mi Bůh ukázal, co tam vlastně nefunguje, co se ve mně děje, co jsou tam ty bloky. Může se mi stát, že mě něco zraní, že budu mít pocit, že nejsem milovaná, že možná ani Bůh se o mě nestará, budu potřebovat ten druhý krok, tu vděčnost, zakořenit se znovu v té Boží lásce. Můžu stát před nějakým důležitým rozhodnutím a mít třeba chvíli na rozmyšlenou nějaký týden. A třeba budu v té chvíli víc používat ten třetí krok, vnímat, jestli mě Bůh i skrze ty útěchy a neútěchy někam vede. Může se mi stát, že se třeba podívám na zprávy a dotkne se mě to, že tam vidím lidi někde ve třetím světě umírat hlady, uvědomím si, jak já žiju, jak se mám. A bude pro mě nějak důležité se o tom s Bohem bavit a třeba budu prosit o odpuštění toho, že s tím vlastně nic nedělám a budu to jako samozřejmost. Nebo mám zítra třeba právě tu zmíněnou nějakou zkusku, která vím, že nebude jednoduchá, tak se zaměřím na ten pátý krok, budu prosit o to, aby mi Bůh s tím pomohl. To, co jsem říkala, opravdu nás to examen může vést krok za krokem. Je to, jak když si takhle jako spřádám ty uzlíčky, jo, dívám se, co tam v tom dnešním dni všechno bylo. A pokud já to budu věrně dělat, třeba každý den, pokud možno,
tak to je opravdu neuvěřitelná zkušenost, že já tam za chvíli začnu vidět ty vzorce, ten koberec. Já najednou zjistím, že takové ty zdánlivě nepodstatné, obyčejné věci mě někam vedou. A že mě to tedy vede k tomu životu. Tak jak tam byl ten obrázek s tím krumpáčem. Já věřím, že každý z nás v sobě má ten pramen. A ten pramen, který má zdroj hlouběji než my sami. A pramen, který opravdu chce tryskat. A o tom je to examen, že já se k tomu pramení prohrabávám. A možná jenom teďka tam vidím nějakou vlhkou půdu a třeba tam jako trošku kopnu hrábnu. A najednou se tam objeví takový malinkatý pramínek. A když tam hrabu víc, tak to čím dál víc bude růst, až to vytryskne. Skrze to, že se dívám v tom dní, kde byl ten život, co mi ten život bralo, kde byl Bůh, kde byla ta Boží přítomnost pro mě. Já jsem zmínila třeba ten příklad s tím chozením. A může to být i právě to rozhodnutí, které jsem říkala. Teďka jsem vlastně taky řešila jednu věc. Řekla jsem si, budu mít daný týden. Po tom týdnu se nějak rozhodnu. A k tomu rozhodnutí se dá přistupovat různými způsoby. V tom, že si dávám dohromady všechny ty informace a racionálně to nějak zvažuji. Ale mě třeba hrozně pomohlo, že jsem kromě toho právě se dívala na to, hýbe se něco ve mně ve vztahu tady k té věci, a co na to říká Bůh. A zjistila jsem neuvěřitelně, že opravdu se to hýbe velmi výrazným způsobem a že přicházejí útěchy, tady to vědomí Boží přítomnosti a toho života spojené s myšlenkou na tu jednu cestu a naopak ty neútěchy spojené s tou druhou myšlenkou. A že když se mi to takhle zopakuje několik dní po sobě, tak vlastně i to je určitý způsob, který mě Bůh vede, kterým ke mně mluví. A to je to, co my můžeme zažívat opravdu v tom každodenním životě. Otázka, pokud si řeknu, že tady chci tu modlitbu nějak začlenit do svého života, jak začít? Já si myslím, že je dobré si stavit radši menší závazek, ale reálně. A to znamená, neřeknu si, budu tomu věnovat každý den půl hodiny. Protože to je možná vydrží 3 dny a pak prostě to vyprchá. Možná je reálnější si říct, dám tomu denně 3 minuty, zeptám se, kde byl život, kde nebyl život, poprosím o to vedení a třeba se ty 3 minuty postupně budou rozšiřovat, protože mě to bude nabíjet i ta samotná modlitba. Radši míň, ale něco, co budu schopna dodržet a určitě mi tam může pomoct ta pravidelnost. To znamená, navážu si to třeba na nějakou činnost v tom dní, nějaký čas. Třeba vždycky, když budu se večer chystat před spaním, tak se ještě zastavím, ohlédnu se za tím dnem. Jo, nebo když to budou nějaké maminky na mateřské, tak může to být ta chvíle, kdy mi to dítě po obědě usne. Prostě si zhodnotím jakoby ten den těch 24 hodin uplynulých. Je dobré si říct, kde ten můj prostor v tom dní může být. Třeba malý, ale takový jako, aby ta věc, která se děje, mi to připomněla. Aha, teďka je třeba čas na tu modlitbu. Věc, která mi taky může pomoct, je, že to nebudu mít jenom pro sebe. Nebo nezůstanu s tím sama, ale budu mít někoho, s kým se o tom můžu bavit. Tady u nás pořád ještě není zase tak běžné nějaké duchovní doprovázení. Nicméně třeba pokud já mám člověka, se kterým můžu tady ty věci sdílet, tak najednou to ještě úplně jinak zase tříbí ten pohled a můžu dostat i od něho nějakou zpětnou vazbu. Pokud nemám toho člověka, tak občas to děláme třeba v komunitě, že si večer před spaním při modlitbě řekneme, kde já jsem měla nejvíc života, tak se tak jako o tom sdílíme. Jsou rodiny, které to třeba dělají někdy, nevím, u večera, že si řeknou, co bylo takové jako nejlepší, třeba s dětma na takové té jejich úrovni. To znamená, pokud budu mít někoho, kdo mě v tom podrží, třeba i nějaký dobrý kamarád, nebo někdo, kdo chce takhle žít, tak mi to může taky pomoci. Manželské páry třeba, pokud chtějí, aby ta jejich nejenom modlitba, ale i ten vnitřní život a důvěra vzájemná taky rostla, tak si myslím, že to je docela dobrá metoda. Určitě s tím souvisí potom, jak jsem říkala, čas, místo, ale i ta forma.
dají se, já to tady nemám, ale jsou třeba anglické stránky, kdo mluvíte, jmenuje se to Pray As You Go, dělají to vlastně jezuiti. A tam je, kromě takového vedeného zamyšlení nad tím dnem, jakoby vedeného zamyšlení nad těmi texty liturgickými, tak je tam i zamyšlení o hlavní za den, to examen. A mají to asi 10-15 minut maximálně. A to se dá pustit do sluchátek. Pray As You Go se to jmenuje, ty stránky. A to je třeba taky hodně praktické. My bychom teda chtěli potom pustit něco takového v češtině, aby to bylo i šiřitelné. Pokud jsem alespoň trochu psavý typ, mám třeba nějaký deníček, mně se to osvědčuje hrozně moc, když si opravdu píšu tady ty, alespoň ty body nahoře dole, protože tam je zase ta výhoda, že se můžu potom podívat zpátky a můžu tam vnímat to vedení, takové ty vzorce, ten koberec, co jsem zmiňovala. A můžu být kreativní, najít si svoji vlastní formu, třeba když se večer budu projít, že si tak budu s Bohem jenom povídat přitom. Možností je taky spousta. Všechno, co rozvíjí tu naši vnímavost, určitě taky může pomáhat. To znamená zase i ta přirozená rovina, že jdu venku a teďka se dívám a vidím ty ptáky, jak letí a cítím ten vítr a cítím to slunko a uvědomuji si zvuky třeba, když si jenom tak sednu. Uvědomuji si svoje tělo, jestli je vůbec nějaké zatuhlé a stresované tady, nebo jestli se mi dobře dýchá, je mi volně. Je takové ty úplně obyčejné věci, jak se tváří lidi, se kterými se bavím, co se děje kolem mě. Protože ta naše doba je opravdu uspěchaná, ono nás to vede k tomu, že máme trošku takové jako klapky na očích a balíme od jednoho úkolu k druhému, tak opravdu učit se, zastavovat se, rozvíjet tady tu vnímavost. A ono to pak platí i jako zpětně, že zase vnímavost nám pomáhá i ve všech ostatních věcech. Já jsem nad tím docela přemýšlela, já si dělám psychoterapeutický výcvik a teďka jsem vlastně byla před týdnem na víkendu a já jsem tam mluvila tady té modlitbě právě a tak jsem tak říkala, že to je pro mě opravdu hledání toho života. A ta lektorka říkala, no a tak je tam někde ten život jako v tom dni? A já jsem na ní chvíli tak hleděla a pak říkám, no jako on tam je vždycky, já jenom hledám, kde je ho nejvíc. A to si myslím, že to je tohleto s náma dělá, že vlastně, když se ohlídu zpátky, tak za tu dobu, co se tady tu modlitbu modlím, si nevybavuju den, kdybych nenašla nic, za co bych byla vděčná. A ta vděčnost taky roste. A najednou zjišťujeme, že toho života je tam tolik tom dní, že ho vlastně ani nemůžu pobrat. A jenom hledám, kde teda ještě jako nejvíce, jenom žasnu. Možná, co bych řekla závěrem tady k tomu, aby to nebylo špatně pochopené. To není cesta k takové jakési sebestřednosti a k tomu, abych já se rozvinula, teďka byla vnímavá, taková maková. Pokud by to vedlo jenom ke mně, tak tam je asi něco špatně pochopené, ale pokud opravdu budu hledat to, co dává život mně, opravdu tak vnitřně, kde je tam Bůh přítomen, tak se nemusím bát, že by mě to zavřelo do mě samotné, že bych začala kroužit kolem sebe, ano, mě to otevře druhým. A pokud je něco opravdu životodárné pro mě, tak to bude životodárné i pro ostatní. To znamená říct si, že jenom tohle mi dává život a abych tam jakoby neviděla ty potřeby druhých, to by nebylo ono. A možná i proto já jsem měla takový pocit, že tady dneska večer nechci jenom vykládat o modlitbě a o tom, jak teda budeme hledat život, aby nám bylo lépe a jak budeme růst. A s tím vědomím, že jsou lidi na světě, kteří trpí hladem a kteří nemají ani to základní. A proto já jsem trošku dělám malé přemostění do jiného světa, ale on je to pořád ten náš svět a ta naše realita. Ta kasička, kterou Renča zmiňovala tam, tak je právě na Peru, já jsem tam vlastně byla, je to asi rok a půl zpátky a my tam máme sestry. A jednak jsou v Limě, kde já jsem se seznámila tady s tou děvčicou na vozíku, která utrpěla autonehodu a
velmi obrovské úsilí na to, aby se vrátila zpátky do života. Je hrozně nadaná, schopná, učí na škole, ale potřebuje asistentku na všechno a peníze na rehabilitaci. Takže jí posíláme nějaké peníze, které právě takhle třeba vybíráme na různých přednáškách a výstavách. A potom vlastně ta jedna naše sestra je agrotechnička v těch Andách nahoře, kde už je to nějakých 3600 metrů nad mořem, je opravdu velký mráz, takže tam nic neroste, to všechno spálí. A ti lidi tam žijou jenom na bramborách opravdu. Takže ona dělá takové projekty, že zhání právě peníze a vždycky těm nejchudším rodinám pomáhá postavit skleník. Oni si tam už něco vypěstou, postaví se na vlastní nohy, takže jenom úplně takový exkurz do té praxe. Tohle jsou ty dvě konkrétní rodiny, pro které se nám podařilo ten skleník zajistit teďka za poslední rok. Takže jenom a posíláme tam třeba semínka do těch skleníků. Tak jenom abyste věděli, na co ta kasička je. A aby to nezůstalo třeba jenom toho našeho. Třeba pokud budete chtít něco přispět, tak je tam možnost. No. Tak jsem to tady chrlila hodinu, já bych asi dala prostor na dotazy. Ještě jedna věc. Když jsem poprvé slyšela vlastně povídání o toto téma, tak to bylo v tom Sandbajnos, v tom jezuitském centru. A já si z té přednášky nepamatuju vůbec nic, kromě toho, že tam byly fotky různých kvítek. A že to bylo hrozně pozitivní. A že jsem si říkala, ono se to dá pojmout i nějak tak jako, že to není takové to bolestné hledání těch chyb. A nic víc ve mně v té chvíli nezůstalo. A tak si říkám, kolik třeba z toho zůstane ve vás. Pokud to bude jenom pocit, tak to taky nevadí. Ono si vás, pokud budeme mít touhu k tomu růst, tak ta modlitba si nás taky najde a Bůh si nás povede k tomu. A nicméně, aby tam třeba zůstalo něco alespoň trošku praktického, tak pokud budete mít chuť, tak tady jsou potom takhle papírky s těmi 5 základními kroky. Může být takové určité vedení, můžete si potom vzít. Ty dotazy, že? Mě by zajímalo, jestli je nějaká literatura o svatém Ignáci Loyole v češtině. Jako životopis. Životopis je přeložený, ten se dá sehnat. Je to v těch obecích, jo? Jo, ten se, nebo životopis určitě, ten je, to je nějaký ten poutník se to jmenuje, nebo tak nějak, to je vlastně ta jeho autobiografie. A pak je, myslím, i jeho duchovní deník přeložený, kde on vlastně právě hodně jako reflektuje, takhle jo, dneska ráno jsem se probudil, byla tam útěcha, když jsem prostě šel na mši, a pak zase neútěcha ve chvíli, kdy se dělo to a to, takže ten se dá prý taky sehnat, zatím jsem ho teda nepotkala. A my bychom právě potom chtěli, no pracujeme teďka na překladu tady těch knížek na tom exámen, aby to bylo dostupné i tady. Možná bych se zeptal, jak vnímáte Boží lásku, protože Bůh je nějaká entita, kterou nevidíme, neslyšíme, my to určitě nějaké budouše s Bohem Bohem. A často tu lásku nějak prožíváme, duchovní, zastávání mluví, smysl, takže... Mě to napadá jeden cít. Konkrétně, jak to vnímám? Jak to vnímám já? Já to asi individuální podobníka, co chci. Mě tam napadá jeden citát, který jsem tady nezmínila, ale který s tím taky souvisí, že to v Bohu žijeme, pohybujeme se a jsme. A ve chvíli, kdy já si připadám Bohu nejblíž, tak je to opravdu takový ten pocit, že jsem prostoupena tou jeho láskou, tou jeho přítomností. A to je nějaká duševní nebo duchovní vnitř? Určitě je to spojené s pokojem a s takovou jakousi stabilitou. Pocitem, že mě to vlastně netáhne ani tam, že je mi dobře tam, kde jsem a že nemusím být něco jiného, dělat něco jiného, že mě Bůh opravdu v této chvíli plně přijímá tak, jak jsem,
a z toho pak plyne i ta touha nějak na to odpovědět, že to je vždycky spojené zase s tím přáním na to nějak reagovat. Nevím, na to se těžko odpovídá. Myslím si, že to je hrozně individuální. Jako jak já prožívám lásku druhého člověka nebo k druhému člověku. Jak se tady to dá? Toho druhého člověka vidím, že vnímám přímo fyzicky. Mm-hmm. A do toho bláka to něco jiné. Jo. A to si do toho svědomí. Jo, rozumím. No. Možná to souvisí s takovým tím prožíváním té boží přítomnosti nebo s těmi pocity. Oni jsou asi v zásadě dvě právě takové cesty k Bohu, že jedna to je taková ta mystická, že vlastně Bůh je větší a já nevím, nebudu vědět, ale třeba v té modlitbě se mě Bůh nějak dotkne, přijde ta milost, ten dar a Bůh se mi nějak dá. A není to moje zásluha a přijde to prostě sama, nemám to ve svých rukou. Jo, to je taková, jsou prostě ti mystici. A ta druhá cesta, to je možná právě ten Ignác, který říká, jo, Bůh je větší, ale Bůh je v tom životě, Bůh je v tom světě, ve všem. A já k němu, k té jeho lásce můžu přicházet, k tomu vědomí té jeho přítomnosti můžu přicházet taky, takže se budu dívat i na ty malé dílčí konkrétní věci. Budu si je skládat jako kamínek ke kamínku. A já jsem si hodně dlouho myslela, že to může fungovat jenom tím prvním způsobem, že já musím jenom sedět a čekat, jestli to vědomí ta boží přítomnosti, ta jeho lásky přijde nebo nepřijde. A vlastně i teďka se teprve učím to jakoby doplňovat tady tou cestou, že není to tak, že když já se konkrétně dívám na ty dobré věci, které se staly v tom dni, tak tu jeho lásku opravdu konkrétně cítím. Tak jako jenom napadá, že nás asi k tomu vede právě i ten bod, ta vděčnost, že právě, že člověk uvědomuje ty konkrétní jakoby doteky té boží lásky jako v tom dní, že jako to, co jsme prožili jako konkrétního, že to, že se na nás někdo usmál, nebo že nás to potěšilo, že jako i skrze to, že nám jako Bůh ukazuje tu boží lásku v těch konkrétních jako projevech, že? A ono i tak na té lidské rovině, pokud se o mě někdo bude starat a bude mi nosit kvítka, bude já nevím co, tak si řeknu, je, on mě má asi rád. A pokud já to začnu takhle vidět z toho vztahu k Bohu a začnu vnímat ty věci, tak to vědomí té lásky. Duchovní děti. Třeba i ty hmotné, jo. Pro mě je to, že mi někdo přinesl tu hmotnou kytku, může být důkaz boží lásky. Jo, že mi posílá ty lidi, kteří mě takhle jako i podporují. No. Jo, ale to funguje. To prostě. Možná je to o tom taky tak moc nepřemýšlet a zkusit to a zažít to na vlastní kůži, že to tak prostě je. A že ta moje vděčnost opravdu bude růst a to vědomí té boží přítomnosti taky. Já neříkám, že v tom životě nebudeme zažívat těžké chvíle, jo, a že už to prostě všechno budeme mít pod kontrolou a že nepřijdou tady ty neutěchy a tmavé období. Bůh to někdy dopouští, aby jsme mohli růst i skrze to. Ale myslím si, že to je opravdu takové dobré zakotvení v tom dní a je taková jakási jistota. Když se ohlížím a vidím, tady Bůh byl. I když se ten den, kolikrát se mi stane, že na tom konci si říkám, no dneska to bylo teda hrozný, to bylo. A pak si začnu psát, začnu si psát ty dobré věci a najednou mám prostě stránku, dvě a říkám si je. A tady to jsem možná úplně jako bych přehlídla. On vlastně ten den nebyl vůbec špatný, jen trošku bylo tam víc toho boje a Bůh tam byl. Bych se rád zeptal, prožila jste toho psychoterapii, že vlastně spojujete na modlitbový kurz a zároveň o duševní dění. Nakolik se tato modlitba potkává s metodami psychoterapie, kdy třeba pracuje ten psychoterapeut s tím klientem, je tam nějaká podobnost, něco společného? Já se třeba dělám výcvik v existenciální analýze, což je vlastně směr, který vychází z Viktora Frankla. On je hodně zaměřený právě na to transcendentno a mně přijde, že v tom pojetí, který v České republice je hodně na to hledání toho života.
a toho životodárného. Takže mě právě v té chvíli to hrozně zarezonovalo, když jsem to poprvé potkala takhle dohromady, si říkám, když to je prostě, my si tady vykládáme o nějaké psychohygieně, tady to máme pár set let zpátky, úplně krásně nachystané a lákalo by mě to rozvinout dál, podívat se na to, co to vlastně přesně dělá. No, existenciální analýza, to vlastně vychází z té logoterapie, akorát je tam ta práce s emocemi navíc. Jsem to chtěla říct. Já jsem přemýšlela, jestli ta modlitba vlastně může profitovat i člověk, který by jako nebyl věřící. A řekla jsem si, jo, po té psychohygienické stránce určitě. To, že se zastavím, řeknu si ty dobré věci v tom dni, že si uvědomím, co mi dávalo život, nebo co mi bralo život, určitě taky. To, za co třeba chci říct, promiň, že jsem tady někomu ublížila a mám šanci pak k tomu člověku přijít a říct mu to i. Jako proč ne, jo? Já si dokážu představit je na táboře tady tuhle modlitbu prostě udělat s dětskami, které jsou nekostelové, vůbec bych se nebála. Jenom tam bude chybět ten kontext, nejenom, jako bude tam chybět ten kontext toho vztahu a ty radosti z toho, že to prožívám takhle s Bohem. Ale i kdyby to byl jenom ten nástroj, tak ten si myslím, že je taky silný. Ale prostě to, že to je ten dialog s někým, kdo se o mě zajímá, že tam cítím tu lásku, je tam opravdu ten proud a ten život, tak to je ještě úplně jiná dimenze potom. Ten examen je myšlen jako večerní modlitba? Obvykle to je večerní, ale někomu to může sednout třeba ráno, jako první věc, co se probudí, nebo cestou do práce. Já znám trochu tu spiritovou uznění, tak oni odpovědčí docela silně 15 minut. To bude něco jako examen, tak zhruba 5 hodin. Večer, tam si probrat celý ten den, co jsem špatně udělal program. A ráno znovu opravdu zase plánovat ten den, co chci udělat teda pozitivně. Jo, ono těch možností je spousta. I třeba tohle je vlastně takové to klasické examen. Pak existuje ještě takové dílčí, kdy on říká, může se zaměřit jenom na jednu věc, kterou chci nějak změnit. Třeba negativní to, kdy něco nechci, tak to je, třeba nebudu mít nadávat, nebo já nevím. To třeba není úplně ideální, lepší je to postavit pozitivně, jak třeba se lépe chovat, nebo prostě být třeba střícnější k druhým lidem. A řeknu si prakticky, jak to můžu dělat, můžu se třeba víc usmívat, jo, nebo prostě. A úplně na takovou kratičkou chvíli v tom dni, třeba v půlce dne se zastavím, řeknu si během fronty na oběd, řeknu si, jak mi to šlo. Zjistím, že třeba nešlo, ale to nevadí, mám ještě druhou půlku dne, můžu se na to víc zaměřit. A takže to může být úplně takové jenom blesku, rychlé ohlédnutí a vždycky je to zaměřené na ten jediný konkrétní aspekt, aby to bylo takové rychlé, úderné. To se dá taky. A dá se to kombinovat všechno. Můžu si to vložit vlastně do té reflexe, třeba do toho třetího bodu, ještě jako ty svoje otázky. Tady to, co vnímám jako to svoje téma teď. Já bych chtěl jenom za sebe říct, že, nebo možná za čas, že se nám dala hodně pozitivního jako do života, že to byla velice hodnotná přednáška a že to vlastně chce málo nezapomínat na to a slyšet to častěji, opakovat to. Takže já vám za to moc děkuju. A neházet plintu do žita, když zjistím, že jsem nějakou dobu zapomněla, však co mi brání načít znovu. A já jsem tak jako třeba spíš pozitivní člověk, ale že jste to tu zdůraznila, ještě tu důležitost, že toho pozitivního, že vlastně začít od toho vždycky mě se nechat zdechnout špatně. Takže to byla taky dobrá věta. Já si myslím, že to říkal pán, takovou možná drobnost nebo tak, takže i za ten vztah k tomu Bohu vlastně můžeme na něj prosit, pokud jsme věřící. Když nevidíme třeba ty konkrétní projevy Boží lásky, tak vlastně jako aby jsme tu vnímavost nějak zvýšili, tak se tak můžeme se modlit. To znamená, to Bůh nějak dál víc, aby nám otevřel ty smysly, to vnímání. Jo, a to je to vlastně, o co prosím, že si ten den projdu, řeknu si, tady ty vděčnosti je nějak málo, tak ten pátý krok může být, Bože, pomoz mi vidět víc, protože věřím, že tady toho je víc. To, že právě ten, ve světle toho, co bylo, co teda chci prosit.
můžu se tak ještě zeptat, jak třeba prakticky bojujete s tím, nebo jestli se jako vždycky těšíte na ten exámen, anebo jestli taky máte prostě chvíle, kdy se vám prostě některý den třeba nechce, a jestli se jako vždycky jako k tomu v uvozovkách přinutíte, i když se vám třeba nechce, nebo jak s tím to bojovat, nebo... Ono by to neměla být křeč, takže jako přiznám se, že někdy jsem, já nevím, v práci nebo někde na akci s dětskama a ten čas tam není, abych si teďka jako sedla a nebo začala reflektovat někdy ve 12 v noci, tak třeba z druhý den si prostě dám ten čas ráno. Jo. Ale předtím, než usnu, tak si prostě řeknu aspoň tady ty dvě věci, jako kde byl ten život, co mi ten život bral. Ale jinak, jo, jinak já se těším hrozně moc. A já se spíš teďka musím krotit, protože já se to vždycky zapomenu. A pak jsem nevyspala. Ale je to hrozně dobrý. Je to, pro mě to jedna opravdu z nejlepších chvíl toho dne. A nakonec, když se dívám na ty zápisky, co bylo nejlepší, tak vždycky něco a tady tahle chvíle. Protože je to opravdu takové sdílení se s Bohem o tom, co tam bylo dobré. Sdílení se s někým, komu na tom jako záleží a kdo je rád, že si s ním o tom takhle povídám a najednou se ten život ještě tak jako multiplikuje. Tak, tak pokud nejsou dotazy, já bych to vám poděkovala za pozornost. Popřála bych vám, aby se vám dařilo tady ten dialog lásky s Bohem uskutečňovat. A pokud vás to zaujalo, tak bych vás chtěla pozvat i na takové pokračování. My jsme vlastně tady s profesorem Smekalem a tady s Soňou si říkali, že bychom rádi nabídli i něco víc právě v oblasti té spirituality. A že čtvrtky večer by vždycky něco takového bylo, nebo skoro vždycky. Takže třeba jednou za měsíc by to mohlo být takové třeba zastavení se u textu, třeba z neděle a zkusit si různé metody modlitby. Úplně prakticky třeba ve skupince. Jak se dá tady tenhle úryvek třeba modlit s pomocí mé představivosti? Jak se to dá modlit s pomocí mé kreativity, tvoření? Jaké existují různé způsoby reakce od divína, že to nemusí být jenom ten jeden, na který jsem zvyklý. Takže prostě jednou za měsíc si vzít ty texty a nějakou různou formou se o ní sdílet. To by byla jedna věc. Potom Sonja, že by měla vždycky křesťanskou meditaci. Zkusíme něco ještě. Takovou tradici na posledním čtvrtek měsíci je meditace. Ne každému to vyhovuje, ale někdo právě v tom tichu může nacházet takový ten zdroj té spirituality na většinu života, že i tahle forma se otvírá. Tak a ještě by to bylo prolnuté právě jednou za čas takovým povídáním, třeba právě něco proběhlo z toho už loni, možná jste někteří byli, já nevím, a takový úvod do modlitby, co nám může vůbec té modlitbě obecně pomáhat, jaké existují formy modlitby, abychom si uvědomili, že to vlastně není třeba jenom takové to klasické, na co jsme zvyklí, ale že je to o tom mít v ruce různé nástroje a třeba ve vhodné chvíli používat ten, který mi zrovna sedne. Takže si třeba zkus trošku si říct třeba o té modlitbě s tou představivostí, o tom, jak nám to může pomáhat. Něco taky o tom rozlišování, co vlastně říká, jak nás tedy o těch stavech útěchy, neútěchy, o tom, jak nás Bůh může vést v našem životě, tak to by tam bylo taky. A potom profesor Smekal, jak můžeme rozvíjet tu osobní spiritualitu, zase ještě z takového i trošku psychologického pohledu. A takže bychom vlastně začali příští čtvrtek. A já jsem si říkala, že by to bylo ještě možná pokračování tady k tomu examen, že bychom si to jednak zkusili v praxi a jednak je tam ještě spousta věcí, co se tam dají doříct. A mohlo by to být i prostě trošičku na takové sdílení. A další asi by bylo už něco od profesora Smekala, to rozvíjení spirituality. A další asi potom meditace. A abyste se v tom teďka nestratili, protože se v tom lehce ztrácím i já, tak my se to pokusíme do příště už nějak uspořádat. A měl by být nějaký obecný letáček, který bude k dispozici, kde bude vlastně popsaný tady ten kurz. A na stránk, nebo to už asi řeknu, teď jo. Na našich internetových stránkách www.sales.cz.
Tak prostě, že by tam bylo vždycky napsané, ten na čtvrtek bude to a to. Abyste věděli, kdybyste měli zájem. Až bychom teda dali tady papír k dispozici a kdo budete chtít poslat vždycky upozornění, jak některým posílám, tak si tam napište mailovou adresu. A já vždycky třeba na ten příští čtvrtek, tak vždycky třeba tady předtím upozorním, že to bude. Takovým hromadným mailem, kdo byste chtěl. Ale kdo nechcete, tak si to můžete vyhledat třeba na těch stránkách, nebo ta letáčci tady u nás ve středisku, nebo do postava i je dáme, až něco vytvoříme. Ale určitě počítejte s tím, že ten příští čtvrtek, nebude to teda tady, bude to někde nahoře v učebně, to ještě musíme zjistit, ale příští čtvrtek by to začalo. Tak se pomůže. Jo, se dokonuje. Tak děkuji za pozornost.